Dějiny válečnictví, největší bitvy historie. Část 31. V minulé části jsem začal povídat o několika bitvách jednoho z největších válečníků v historii Evropy, Napoleona Bonaparta. Tento se svedl velké množství bitev. Domnívám se, že by nemělo smyslu hovořit o všech. A proto jsem do tohoto cyklu vybral jen několik z nich. Jako o první bitvě jsem v minulé části podrobně hovořil o bitvě u Marenga. Tuto bitvu jsem vybral proto, že se v ní naprosto jasně ukázalo, jak lze prohrát již vyhranou bitvu. Podobných událostí není v dějinách tím mnoho. Většinou se vítězné bitvy dotáhly až do konce. Ale v tomto případě se rakoušký, rakouský hlavní štáb dopustil fatální chyby. Minulou část jsem zakončil líčením Kdy Rakušané nechali poraženou Napoleonovu armádu v naprostém klidu se stáhnout, spojit se s novou záložní armádou, která právě dorazila, a bitvu opět rozpoutat. A tak se na závěr této bitvy nyní podívám opět podrobně, protože to je velmi zajímavé. Jak jsem již říkal, že příchodem Budetovi divize a dalších jednotek, které se opět podivuhodně sformovaly, se Napoleon vymanil ze své naprosté letargie a znovu se začal o situaci na bojišti zajímat. Nově příchozí divize byla rozdělena do dvou brigád a sešikovali se do prvního sledu podél silnice a zároveň se k nim spontánně přidávali vojáci z poražených jednotek. Generál Marmont, velitel dělostřelstva, sehnal všechna provozu schopná děla, která ještě francouzům zbývala, a vytvořil z nich po pravé, silnice, po pravé straně silnice poměrně silnou dělostřeleckou baterii, když kanonýři předtím k dělům snesli všechno střelivo, které se dosud bez povnuší po vítězů na bojišti válelo. Francouzské dělostřelstvo tak vstalo z mrtvých. A tam štáb zároveň umístil vlastní sen žilienů v předvoji, Latermanovi granátníky a podpůrné jezdectvo složené z dragounů. Po pravé straně se připravila brigáda generál majora de Brie a vztahla k sobě trosky žardaného divize a své vojáky generál rozvinul do útočné formace. Zatím ještě s útokem ale vyčkával. Když se do úžlaviny dostal rakouský předvoj Snesla se na něj hustá palba Marmontovi dělostřelecké baterie. Kanonáda trvala celých 20 minut. A hned, jakmile skončila, vrhlo se do útoku na Raš na kanonádou značně otřesené prvních 2000 mužů generála Budéta, ale také pět praporů spojené 30. a 59. brigády a celá lehká devátá půlbrigáda. Rakušené byli útokem zaskočeni, ale jenom chvíli. Viděli totiž sformované řady Budetovy divize a věděli, že její útok je velice riskantní. Probíhal totiž bez podpory a jeho úspěch závisel jen na odhodlání o něch dvou tisíc mužů a případné podpoře Kellermana. Z obou stran se pak rozpoutala prudká střelba. Do toho se z boku pokusila rakouská jízda rozvrátit francouzskou sestavu ale byla s velikým úsilím odražena. V této prudké palbě padl sám francouzský generál de Sailly, byv zasažen rakouskou kůlkou přímo do srdce. Francouzi smrt oblíbeného generála vojákům zatajili, aby nepůsobila špatně na morálku voják a ti propadli potom zuživému odhodlání. Vrhli se na řady rakouského pluku IR-11 a doslova ho rozebrali. A zároveň tímto plukem prošli Latermanoví granátníci a zajistili možný průlom. Rakovský pluk se však opět sformoval a pokračoval v boji, aniž by ustoupil. Ten odpor Rakušanů potom byl na francouzské jednotky až příliš silný a Francouzi začali náhle panikařit a ustupovat. A bitva se opět začala vyvíjet ve prospěch Rakušanů. Do nastalé vřavy kdy muži bojovali proti sobě, muž proti muži, začalo hlava nehlava pálit marmontovo dělostřelectvo. Takže mnoho francouzů padlo vlastními kulemi. Bojiště pokryl kouř a marmont neviděl vůbec nic. A proto se rozhodl posunout svá děla vpřed. Ale jakmile začal s přesunem, z kouře se náhle vynořili prchající vojáci z 30. půl brigády. Čímž fakticky ohrozili i zbývající jednotky budetové divize. V husté palbě pušek se Marmantovi podařilo být, připravit k palbě jenom tři děla z celkových osmnácti a vypálit z nich čtyřikrát salvu kartáčových střel na Rakušany. A právě v tuto dobu se kolem pálících děl, jejich několika děl, přehnalo jezdectvo generála Kellermana ve zběsilém útoku proti Rakušanům který fakticky celou bitvu zvrátil. Generál Kellerman měl podle plánu zaútočit s jezdectvem již dříve, ale nejdříve musel schromáždit rozptýlené jezdecké skupiny do jednolité formace, což nějakou dobu trvalo. Nakonec se šikoval na 600 jezdů k dragounu a krysníků a k úderu se dostal až ve chvíli, kdy se budetová divize rozpadla a také Marmont byl ve velkých nesnázích. první vlně zaútočilo 150 jezdců, ve druhé 200. 200. A to, co následovalo, je historií, válečnou historií považováno za jeden z nejzdařilejších jezdeckých útoků vůbec v historii. Totiž první vlna 150 mužů projela rakouským plukem jako nůž šíří se kolem sebe zmatek a smrt. Pěšáci generál Majona saint Juliana se obrátili v kompletní úpln, který velitel nedokázal zastavit. A přitom byl onen útěk z rakouského hlediska naprosto zbytečný. Do hroutící se linie Rakušané přitom pálil marmont tolik kartáčů, že se zdálo, že se děla zavaří. A k těm několika začátku zpočátku se přidalo i další děla. A stále jich přibývalo. Zkáza rakouských jednotek byla dokonána. V jejich řadách nastal naprostý zmatek. Tím spíše, že kouzděl opět pokryl bojiště. Na stalém zmatku byl dokonce zajat i vrchní velitel rakouské armády, generálmajor Zach, který se tak stal nejdůležitějším zajatcem z celkového počtu rakouských zajat zajatců ve výši 1664 mužů. Při útoku francouzské jízdy a to opět vypovídá o velmi špatné koordinaci a velení rakouských vojsk, do boju vůbec nezasáhla tisícovka rakouských dragounů, která byla navíc skryta další tisícovkou demoralizovaných jezdců Pilatyho brigády. Pokud by se tito jezdci pustili do boje s francouzskou jízdou, byli by francouzi zcela určitě rozprášeni. Ale nestalo se. A navíc, když tito jezdci viděli utíkající pěšáky, otočili se, aniž by znali výsledek bitvy. A začali také prchat. A ještě k tomu, jak uvádějí dobové zápisy, přitom děsivě a hrůzo strašně žvali, takže vyděsili i vojáky v dalších řadách rakouské bojové linie. Nečekaný obrat chtěl zachránit generála Trman a jeho granátníci by byli uspěli ale naprosto jejich řady rozvrátila právě vlastní prchající jízda, která nebrala ohled na nic a na nikoho. za chvíli celá rakouská armáda prchala směrem k Marengu a po cestě zastavovala přicházející záložní jednotky, které mohly celý vývoj bitvy zvrátit. Ty se nakonec pro masu prchajících do bitvy vůbec nedostaly. A tak začali prchat taky. Rakouské naprosté vítězství se tak ve zlomku několika minut změnilo v katastrofu. A to vše zásluhou první Kellermanovi útočné vlny, pouhých 150 jezdců. Však také několik týdnů po bitvě Napoleon tohoto generále povýšil na divizního generála. Po zásluze. Ale to ještě nebyl konec. Rakušané se přece jenom ještě pokusili vývoj bitvy otočit. Prchající rakouští pěšáci brzy narazili na vlastní druhý armádní sled pod maršálka Kajima. A mezi ně navíc vpadli prchající jezdci nobilího brigády. Avšak této divizi se podařilo zůstat v bojovém seskupení a tato divize byla schopna francouzům čelit. Opět skonzolidovaní a nyní zase bojechtiví francouzi se na obě Kajmovy brigády vrhli jako dravci. Prolomili první linii, ale byli zastaveni dalším rakouským plukem, který přispěchal ze zálohy. Mnoho ustupujících vojáků se také zařadilo do bojové sestavy Kajmovy brigády. Půl sedmé večer se zdálo, že se Rakušané udrží v obrané pozici. A právě v tuto chvíli udělal podmaršálek Kajm chybu. Asi chtěl, aby si vojáci odpočinuli a domníval se, že bitva bude pokračovat až na zítří, a tak dal celoarmádní rozkaz ustoupit až k další obci na místě bitvy k Alessandrii. A v rakouských oddílech poté vypukl takový zmatek, který se již nikdy během napolonských válek neopakoval. Některé jednotky se stahovaly, jiné ze zálohy přicházely a nikdo vlastně nevěděl ani jejich veditelé, co se děje. Největší zmatky byly u potoka Fontanone a řeky Bormidy, Mosty přes tyto vodní toky se staly tragédií. Jedni po nich postupovali vpřed, jiní ustupovali. Vojáci z naprosto přeplněných mostů padali do řeky a tonuli. Padala tam i děla. A nakonec přeplněné dřevěné mosty začaly pod náporem mas lidí a koní praskat. A do toho vlétly jesci. A nastal masakr celé lombardské armády. Utopení vojáci v potoce ale dokonce i ve větší řečce, byli v takovém počtu, že přes jejich mrtvá těla přecházeli přes vodu další vojáci, tedy a jenom zásluhou tehdy a jenom zásluhou špatného odhadu situace a špatného rozkazu podmaršálka Kajma zahynulo mnohem více mužů, nežli v celé této odpolední bitvě. Rakouská armáda se tak ocitla v naprostém rozkladu. Razantní generál rakouské armády Melas, který se dostavil až v průběhu katastrofy, tak mohl velet už jenom k ústupu do Alessandrie a uzavření jejich bran. Ale i tak dobrý vojovůce, jakým Melas jistě byl, udělal v tomto případě další tragickou chybu. Téměř polovina rakouské armády se do Alessandrie díky zavřeným branám nedostala a musela se vrátit do svých původních tábořišť. Naštěstí pro Rakošany Napoleon ústupu nevěřil, považoval jej za válečnou lest. A tak francouzská armáda zmatené a dezorientované Rakošany vůbec nepronásledovala. Až když se průzkumníci přiblížili a připlížili do blízkosti rakouských vojsk, naprosto nikdo si jich v tom matku nevšiml a nevšiml si jich ani když ostupovali, tak ty typové zjistili, že ústup není lest, ale faktický totální rozklad celé rakouské armády. Ve stejnou dobu, kdy Napoleon dostával hlášení o pravé situaci, prodírali se mnohé rakouské jednotky při ústupu vinicemi mezi Marengem a řekou Bormidou. Mezi prodírajícími byla i rakouská kavalerie. A právě na ní se vrhli. A ve čtvrt na osm je totálně zničili francouzští kavaleristé, protože na centrálním bojišti se v tuto dobu již nic nedělo. Na rozdíl od Rakošanů, dříve francouzská armáda organizovaně, organizovaně ustupující rakošeny pronásledovala a nedala jim pokoje. Byta se změnila v celou řadu menších potyček při pronásledování. Francouze pak zastavil až potok Fontanon, kde byly zřícené mosty, a ani se jim na druhou stranu moc nechtělo, protože právě tam byla zastřílená rakouská artilérie. Jak už jsem dříve říkal, celá dvě rakouská křídla v této bitvě promrhala svou příležitost a proto Rakušanec prohráli. Byla to křídla maršála Ota a O'Reillyho, kteří v rozhodující fázi bitvy totálně zklamali. Otovi jednotky byly při ústupu, ale v plné síle zastaveny u vesnice San Cariolo, kterou předtím dobil zpět pro francouze nezlomný Karasan Cyr se svou hrstkou granátníků, která mu zbyla z Moniérovy brigády. Podmaršálek se tak ocitl v několikrém ohni. Kromě zmiňované hrstky šíleně odvážných granátníků, na něj útočili z jeho východu jednotky generála Viktora, které se po útěku předešlém opět sformovaly a navíc se opět objevili nezdolní francouzští dragouny. Brigáda na ně nestačila. Ale francouzské pěšáky, kteří tvrdošíně na vesnici v rakouských rukách útočili, po každé odrazili. Ve vsi, kde probíhalo čištění od francouzských vojáků ukrytých v domech a se zálohy pálící na, Rašu, na Rakušany, se zatím brigáda sformovala a nikým neobtěžována dopochodovala krakovským rakouským tábořištím před Alessandrií. A zde se potkal neúspěšný podvaršálek od s dalším velice neúspěšným vojevůdcem O'Reillym, který se svou brigádou také vám naprosto nikým neobtěžován do tábořiště dorazil. Na těchto dvou právě spočínal výsledek již vyhrané bitvy, která se změnila v katastrofu. Zajímavé je, a tímto se později O'Reilly hájil, že měl fakticky nulové ztráty. No, bodeď by ne. Vždyť se také skutečné bitvě se svou armádou všemožně vyhýbal. Bitva byla dobojována, obě strany se utábořily a nastal čas bilancování a dalšího plánování. Samotná bitva trvala celkem 14 hodin. O počtu ztrát jsem již hovořil minule. Nyní jen dodám, že na rakouské straně bylo, byl, bylo několik padlých velitelů. V první řadě to byl podmaršály Hadik. Těžce ranění byli další generál major Belegard, generál Latrman, generál La Marseille, i přes francouzsky znějící jméno to byl rakouský generál. Dále pak byli těžce raněni další dva generálové, a to Vogelsang a Gottesheim. A přece jenom zopakují, že finální počet strát rakouské strany činil 12 000 mužů. 10 praporů, 14 děl a hmoždířů a 13 muničních povozů. Francouzi byli zdecimováni mnohem méně. Na rozdíl od Rakušanů si nevedli statistiky. Ale historikové se shodli, že nejnižší číslo ztrát je 7700 mužů. Ale pravděpodobnější, a na tom se historikové shodovali, je číslo 10 500 mužů. Po vítězné bitvě se samozřejmě jednalo mezi oběma stranami o podmínkách budoucího vývoje. A jednání vítězného Napoleona s Rakušanu dopadlo pro rakouskou habzuskou monarchii velice špatně. Do rukou Napoleona po této bitvě padlo celé území Piemontu, Ligurie, Lombardie a Parmy, s městy, jako je například Turín, Miláv, Milán, Janov a další velká města. Navíc museli Rakušané vyklidit všechny své vojenské pevnosti až po linii řeky Mincio, aby Napoleona tamní vojenské posádky nemohli ohrozit. A ještě glosa na závěr této podivné bitvy, kterou si neschopné rakouské velení prohrálo samo, protože již byli fakticky francouzi poraženi. Budoucí francouzský císař v této době ještě nebyl císařem. Po této bitvě prohlásil, když svým důstojníkům rozdával na počest vítězství pamětní šavle. Řekl toto. Bitva u Marenga, osobně řízená mnou, prvním konzulem Francie, nakonec skončila vítězstvím. Pěkně velkohubé prohlášení, že? Již tehdy velmi mnoho francouzských vojáků neporazitelné Grand Armée vidělo, jak naprosto zdracený a apatický sedí Napoleon na kraji cesty, drží se za hlavu a není schopen žádné smysluplné akce. Nebyt tehdy, bylo to v době, kdy na bojišti Rakušané vítězili, francouzského generála Desaie skončila by bitva jednoznačným vítězstvím Rakouska. Desaie byl právě ten, který začal na místo neschopného Napoleona v té době řídit obranu proti útoky a rozhodnout tuto bitvu. A takto tedy končíme povídání o této nepříliš známé bitve, bitvě u naší veřejnosti. Tak podrobně jsem o ní hovořil z několika důvodů. Za prvé, aby se o ní vůbec vědělo. A druhým důvodem byl fakt, že neschopné vedení armády může prohrát i již vyhranou bitvu. A třetí, hlavní důvod je ten, že v době napoleonských válek se většinou bojovalo na více bojištích a nikoliv na jedné jediné pláni, jak tomu bylo dříve v minulosti. A nyní se dostávám k bitvě, kterou nesmím v vyprávění o Napoleonovi pominout. Jde o bitvu u Slavko. Ta je veřejnosti velice známá a dokonce se každoročně na původním bojišti odehrává její replika. Letos bohužel bez tisíců diváků kvůli pitomému koronaviru nesmírná škoda, podle mne. Bitva u Slavkova je též nazývána bitvou tří císařů a zřídka i bitvou u Brna. V německy mluvících zemích, zemích je tato bitva známá pod bitvem Bitva u Austerlitz, což je německý název Slavkova. Byla to nejdůležitější bitva napolonských válek, která se odehrála na našem území. Proběhla 2. prosince roku 1805 a francouzská Grand Armée zde drtivě porazila vojsko tzv. Třetí koalice, kterou zastupovali vojáci Ruského impéria v čele se samotným carem Alexandrem I. a generálem Kutuzovem a dále vojska Rakouského císařství pod vrchním velením císaře Františka I. A samozřejmě tím třetím císařem byl sám Napoleon, protože to už byl. Tato bitva je ukázkou mistrovské Napoleonovy taktiky. A ještě jeden velice významný fakt tato bitva přinesla. Byl jim zánik staleté svaté říše římské, což mělo za následek vznik rýnského spolku, který už nikdy nedosáhl významu, jako měla svatá říše římská. Ale k tomu se ještě dostaneme. Podívejme se na vojska, která se proti sobě onu zimu roku 1805 postavila. Na straně jedné to bylo již francouzské císařství, s vrchním velitelem císařem Napoleonem, který zde disponoval 75 000 muži a až 200 děli. Stráty francouzů po této bitvě činili 8 649 mužů. Proti ním stála vojska svaté říše římské a ruského impéria. Velitelem byl cel Aleksandr I. generál Kutuzov a vojskům svaté říše velel císař František I. Dohromady měla koalice 86 000 vojáků a až 300 děl. Stráty koalice byly obrovské. Počty se liší jak mezi tehdejšími, tak dnešními historiky, protože ti uvádějí ztráty od 21 tisíc až pod 24 517 vojáků, přičemž většina z historiků se spíše kloní k tomu vyššímu číslu. I z počtu strát vidíme, jak strašlivá bitva to byla. A je zřejmý i fakt druhý, že Napoleon vyhrál tuto bitvu i přes menší armádu. Nejprve se musíme podívat na to, co předcházelo této bitvě, abychom pochopili tehdejší politickou, ale i válečnou strategii Napoleona Bonaparta. Od roku 1803 byla napolonovská Francie ve válce proti odvěkému nepříteli, Anglii. Pro rok 1805 proto naplánoval tehdy ještě pouze první konzul státu, Bonaparte, válečnou kampaň, při níž chtěl se svou armádou dobít Anglii. Byl si jistý naprosto, že vyhraje. A proto musel začít i v Evropě, aby měl krytá záda, uplatňovat svou agresivní politiku. A tak 5. června. 1803 anektoval Hanoversko a 21. března 1804 nechal z území Bádenska unést a po zinscenovaném procesu i popravit blízkého příbuzného bývalého francouzského krále Ludvíka 16. popraveného s manželkou během francouzské revoluce, vévodu Antoana de Engine, který před krutovládou revolucionářů a později vlastně i Napoleona utekl do exilu. Důvod nebyl problém, ten se vždycky vymyslí. Údajně se mělo jednat o spiknutí rodu Bourbonů spolu s Angličany. Měli jej připravovat angličtí agenti. Cílem bylo zabití Napoleona a státní převrat zpět k monarchii. Téhož roku, tedy roku 1804, pak násilně k Francii Napoleon připo připojil i Ligurskou republiku. A pak se nechal 2. prosince téhož roku Korunovat na francouzského císaře a 26. května 1805 přijal i italskou královskou korunu. Toto vše, co popisuji, a bylo by toho mnohem více, ale pro stručnost jsem vybral jen to nejrůznější, už dlouhodobě štvalo a to tak, že velmi ruského cara Alexandra I. Obával se totiž, aby ruské impérium nenásledovalo příkladu Francie. I tam se totiž objevovaly republikánské snahy. Alexandr I. se již od roku 1803 marně snažil o uzavření protifrancouzské koalice s vládci Pruska a Rakouska. Poté se carovi podařilo uzavřít dohodu proti Napoleonovi s Anglií a to se stalo 30. března roku 1805 a později, právě když vidělo, že se tam připojila Anglie, se připojilo i Rakousko uzavření této aliance s Rakouskem došlo podpisem 28. července téhož roku. Napolovi, Napolonovi, hrozilo napadení ze zadu při útoku na Anglii a obraná válka. A tu on nenáviděl. A ví předešel, rozhodl se nejdříve, než na Anglii, zaútočit na Rakousko, potom se vypořádat s Rusy a pak teprve s Angličany tažení do Rakouska se zúčastnilo na 200 tisíc francouzských vojáků, kteří měli být původně invazní armádou do Anglie. A ta dostala ten známý název Grand Armée Velká armáda. A tato veliká armáda vyrazila v sedmi proudech na místo do Anglie k hranicím Rakouského impéria. Tam již ale soustředoval armádu rakouský podmaršálek Karl Mack von Lieberich. A opět, Armádu sice formoval, docházely stále nové a nové jednotky, ale von Lieberich naprosto zapomněl na průzkum. A tak zatímco se francouzi přibližovali rychlostí 25 až 30 kilometrů za den, rakouský velitel neměl ani tušení, kde vlastně jsou. Dnes 7. října 1805 dorazily proudy francouzských maršálů Sulta Davuta a nám známého skvělého velitele Lenése. Lanese a též známého velitele jízdy Murata k Dunaji. Ten překročila armáda pouhých 60 kilometrů od armády Maka. A opět se ukázala neschopnost rakouských velitelů. O pouhých několik dní později byl maršálek Mak zcela obklíčen u Ulmu s většinou své armády, kde bez bitvy 20. října kapituloval. Rakouské armádě nedokázala pomoct ani Podolská armáda generála Kutuzova, přišla pozdě a tak se obrátila zpátky. Napoleonovi padla do rukou bezboje i Vídeň a bezboje obsadil později i Brno. Ruská armáda a zbytky té rakouské, která z obklíčení unikla, poté ustoupila k Olomouci. A zatím část francouzského jezdectva pronikla až k Vyškovu. Na se nechtěl za ustupujícím nepřítelem dlouho honit a vyčerpávat neustálými dlouhými pochody armádu a toužil po rozhodující bitvě. Zvláště, když ho jeho špioni rozeseti po celé Evropě informovali, že na Moravu míří, míří další ruské zálohy a ještě mu navíc mu vyslanec Pruska předal Pruské ultimátum. Nebylo přijato. A tak se Prusko postavilo proti Napoleonovi, kterému tak hrozilo, že bude sevřen do smrtících kleští spojenců ze všech stran. Proto se snažil různými provokacemi vyvolat vztek a svést co nejdříve bitvu. Vůbec to nebylo proti mysli ruskému carovi. Navíc, když mu dorazila na pomoc i celá bolinská armáda generála Buxhevdena, a dokonce ke generálu Kutuzovi dorazil sám car Alexander I. Spojenci se dohodli na plánu, že zaútočí na Napoleonovo pravé křídlo a odříznou mu tak spojnici Brnový deň. To už byly armády Uslavkova sešikován. Tedy ta spojnice Brnový deň byla hlavní zásobovací trasa pro celou Gran Armé. Nejdříve, bylo to 25. listopadu, ruský předvoj vedený dalším skvělým ruským generálem Bagrationem, posílenýho, posíleným ještě 58 eskadronami kavalerie, vyhnal z Vyškova francouzský jezdecký předvoj generála Milúda a Treliarda, který Vyškov obsadil. A pak již celá ruská armáda vyrazila směrem k Vrnu. A dostávám se k popisu tehdejšího bojiště které dnes již samozřejmě vypadá úplně jinak. Slavskovské bojiště byla oblast na východ od Brna, na území dvou dnešních okresů, a to Výškov a Brnovenkov. Šířka byla zhruba 8 kilometrů a hloubka kolem 6 km. Celé bojiště, neboť se bitva neodehrávala pouze tady, takže celé bojiště bylo ohromné. Mělo rozlohu asi 120 km, 120 kilometrů čtverečních. A zahrnovalo celou řadu města a obcí. Celkem jich bylo počítáno dnešním stavem těch obcí 26. Je tedy zcela jasné, že se bitva odehrála v několika samostatných ohništích boje. Ale oblast bitvy zahrnovala i dalších mnohodnešních obcí. Byla ohromná, včetně potoků a říček, ale i dnes již zaniklých dvou rybníků. Bojiště nebyla jen placka. Krajina byla zvlněná. Nejvyšší kóta byl pracký, pratecký kopec s výškou 324 a právě na něm pracký kopec. A na něm dnes stojí ona známá Mohyla Míru. Střed bitvy naplánoval Napoleon na oblast Starých Vinohrad, kam již 29. listopadu dorazila Maržaronova v jízdní divize. Nakonec tento bod i dnes ční nad okolní krajinou takže byl dobře strategicky zvolen. Napoleon však vymyslel ďábelský plán. Chtěl, aby tuto výšinu obsadil nepřítel a mohl být viděn z dálky, čímž by mělo francouzské dělostřelstvo nerušený výhled a mohlo by nepřítele eventuálně rozstřílet. A právě jízda měla za úkol sem nepřátele přiklákat. Napoleon nechtěl pouze v této bitvě vyhrát. Chtěl všechny nepřátele naprosto zničit a jelikož měl skvělé kanoníry, věřil, že by na tomto vršku nepřátelská vojska rozstřídili na cucky. Sám si tom prohlásil, a, toto, a to je kronikářem pečlivě zaznamenáno toto. Jako pán tohoto nádherného postavení bych mohl Rusy zastavit. Můžu jim je však vydat a ustoupit s pravým křídlem. A jelikož se pokusí na ty výšiny vyšplhat, aby mě obklíčili, budou neodvratně ztraceni. Ten sičák měl pravdu. Napoleon celý týden promýšlel strategii a většinou dobře odhadl záměrně přítele. Tedy, že mu bude chtít odříznout cestu na Vídeň. Počítal s tím, že po zničení dvěnostřobou Rusů e, na návrší obsadí je rychle vlastními vojáky, dovleče tam co nejvíce děl a tím by naopak odřízl Rusům a Rakušanou ústupovou cestu na Olomouc a Vyškov. Napoleon nechtěl porazit. Chtěli zkrátka úplně vybít. Zároveň by si otevřel cestu k absolutnímu obklíčení nepřátelského vojska. Celý tento jeho plán se však zakládal na předpokladu, že by se ruští a rakouští vejtelé dopustili školáckých strategických chyb. Pokud by opravdu spojenci sestoupili z výšiny a přežili by kanonádu, Napoleon logicky předpokládal, že by nejspíše udeřili na jeho střed linie. Původní plán byl do značné míry ofenzivní a počítal s přesně koordinovanými manévry. Bitva se však vyvinula jinak a stala se lineární, tedy ve vodorovných liniích. A teprve v její závěrečné fázi spočívala ve frontálním útoku nepříteli dozad. A právě v této bitvě Napoleon prokázal rychlé, logické a skvělé strategické myšlení a nebál se měnit dříve, rozkazy, dříve vydané rozkazy s tím, že jeho velitelé se změnou strategie již dopředu počítali, protože eventuální změnu dopředu věděli. A nyní se podívejme, s jakou strategií šli do bitvy Rakušané s Rusy. Autorem strategického bitevního plánu byl Rakušan, Náčelník generálního štábu, generálmajor Franz von Bayreuter. Ten naplánoval, aby tři kolony v 7 hodin zahájili sestup z prateckého návrší, teda to byl teď plán Rakušanů a Rusů, vyprávím. Ty předpokládal a naplánoval, že obsadí to pratecké návrší a aby tři kolony, které tam měly být v 7 hodin, zahájili sestup a zautočili na Napoleonovo křídlo. Po prolomení francouzský řád měly tyto kolony přejít zlatý potok a poté se sformovat do jediné linie. Ta by následně postupovala napříč nepřítelovým pravým křídlem až ke středu jeho formace. Poté by se přidala i čtvrtá kolona, která by přešla kobylnicí a následně by se srovnala s jednotkami generála Bugřevdena a vytvořila by další jednolitou linii. Generál Bagratior měl za úkol být předvojem. Měl postupovat podle císařské silnici a vázat na sebe celé napolónové, napolónovo levé křídlo. To mělo být rozprášeno. A Bagrationová divize měla prchajícího nepřítele pronásledovat a ničit až k Brnu. Zálohou byla učena carská garda, která měla jí zasvítání zaujmout pozici za obzem, obcemi Blažovice a Kruh. Úkolem zálohy bylo podporovat oddíly knížete Lichtensteina, tedy Rakušanů, a ten zase chránit levé křídlo Bagrationova postavení. Plán počítal i s neúspěchem bitvě. A proto bylo hlavním plánovačem určeno, že v případě neúspěchu mělo celé vojsko ustupovat spořádaně směrem na Slavkov, kam již dopředu bylo odesláno vozatajst. S plánem bitvy byli jednotliví velitelé podrobně seznámeni krátce po půlnoci v den bitvy. A poté byly pořizovány desítky kopií pro všechny velitele jednotlivých uskupení. Jenomže všechno bylo psáno německy a pro ruské velitele se pořídily překlady. Ale ty byly tak špatné, že byly prakticky nesrozumitelné. A hlavně, rakovské velení opět váhalo. Mělo dost času. A tak se stalo, že mnozí jednotliví velitelé plán bitvy vůbec nedostali, včas tedy, a k některým se nedostali vůbec, takže nevěděli, co mají v danou chvíli dělat. Podle Napoleona na předpokladu, spojenci 1. prosince skutečně pratecké výšiny obsadili. Byl spokojen, ale nikoli dlouho. Ještě téhož dne se dozvěděl, že maršál Davů přivede do bitvy pouze značně oslavenou divizi, jak pěšáků, pod velením generála Frienta, taky jezdeckou Bursierovou divizí. A teď se dozvěděl, že nepřítel posunul svá postavení mnohem více k jihu, než ji předpokládal. Informace o neúplných zborech Napoleonovi značně zkomplikovala situaci. S obchvatem, jak měl původně plánována. A vzatí zatí do kleš. Bylo zřejmé, kde mohl očekávat nejsilnější nápor. Byla to Le, Le, Legrando, divize, Legrandova divize na nejjižnějším cípu francouzské linie. A proto ji operativně značně posílil. A pak si dal Napoleon přivést přivést, nebo přivé, přinést své oblíbené pochoutky. A právě při jejich konzumaci a pití dobrého vína, na který si potrpěl, vznikl jeho nový strategický plán a to za necelou půl hodinu, kdy jedl. Z defenzivního pojetí bitvy se rázem stalo vysoce se ofenzivní na plánování bitvy. A to. Jakmile se z prateckých výšin vrhnou spojenešti vojáci, za jejich zády tyto výšiny obsadí dvě divize, náležící ke čtvrtému sboru maršála Sulta. Proto Sultovi jednotky ještě v noci před bitvou překročili Zlatý potok a vytvořili ji. Severně od nich stály jednotky Šála Lenese. Jehož úkol spočíval v zabránění nepříteli při jakémkoliv pokusu o obchvat z Olomoucké silnice. Napoleon prakticky zpřeházel veškeré postavení, což vojsko neslo z lenivostí, protože se muselo, a to včetně všeho jezdectva, na nově utvořená postavení přemysťovat ještě v noci před bitvou, takže se mnohé jednotky vůbec nevyspaly. Nic z toho však, z toho přemisťování spojenecké velitelství nezaregistrovalo. Hlídky, pokud vůbec něco viděli, si to nechali pro sebe, neboť měli rozkaz hlásit pouze pokusy o noční přepad. A tato noc před bitvou a francouzské naprosté změny ve strategii i postavení bojů, včetně přesunů, byla hlavní příčinou pozdějšího výsledku bitvy. První výstřely zapráskali ještě v pozdních nočních hodinách u vesnice jménem Telnice. Vesnici střežilo 100 až 150 harcovníků. Toto označení platí pro vojáky mimo formace. Jsou to vojáci bez přímých rozkazů, kteří se ve skupinkách rozhodují sami, kde udeří. Byli to takový osamělí věci, A právě před nimi, tedy francouzští harcovníci, se najednou objevila půl eskadrona rakouských jezdců pod velením námiš nechválně známého podmaršálka O'Reillyho, kteří náleželi k předvoji podmaršálka Kinmayera. Harcovníci je okamžitě začali ostřelovat a to přilákalo pozornost nejen samotného Napolona, ale i jeho generála Legranda. Rakouští jezdci však začali zle dotírat na francouzské harcovníky a proto jim na pomoc přispěchali okamžitě jednotky právě generála Legranda a Rakušany ho tam tuť vyhnali. Ale jen na chvíli. Za chvíli se totiž kabelerie vrátila za podporu jednotky hraničářů a pokusili se ves dobít zpět. Francouzi byli ukryti za zítkami dvorů a zahrad a také v ochnek domů a rakouské útoky byly opakovaně odráženy. Generál Legrand poslal do vsi další jednotky, takže tam již operoval celý francouzský pluk pravidelné armády, Podpořený skvěle střílejícími harcovníky. Oni totiž ti harcovníci, dneska bychom je napsal, ne, nazvali snajpery. Jenomže důležitost Telnice si uvědomil i rakouský podmarschárek Kinmeier. Posílil útočící jednotky a kolem páté ráno je znovu poslal do útoku. Mezitím francouzští dělostřelci urychleně dovlekli do vesnice i čtyři děla a ukryli je za zítkami. Rakošané podnikli dva nápory a byli odraženi. Teprve třetímu náporu první linie obrany ještě před vesnicí neodolala a rakouští hraničáři pronikli do vesnice, kde sváděli boj muže proti muži především z harcovníky. A za nimi se již hrnula rakouská prechota, pěchota. Jenomže právě v tom, jak se tam ta pěchota v hustých řadách hrnula, se ozvaly výstřely přesně zamířených děl a rozsévali mezi pěšáky smrt. Oni stříli kartáči, Kartáč to bylo střel s, s, na, na, s granátem naplněný drobnými olovinnými kuličkami, který při výbuchu na zem se rozpadl, ten kartáč, a ty kuličky byly vystřeleny do širokého okolí, takže by se daly přirovnat kartáče k dnešním kazetovým bombám. A rakušané museli pod dojmem nebo pod tou kanonádou s velkými ztrátami ustoupit. A jejich hraničáři se poté probíjeli na vlastní pěst ke svým jednotkám. To bylo kolem 7 hodiny raní. A v této době odložili ruští vojáci na prateckém návrží své tornistry, když předtím pojedli, a v souladu s plánem začali sestupovat směrem k francouzským liniím u Zlatého potoka. Mnoha tisícové jednotky se však stále ještě potmě, Bylo to v prosinci, takže v sedm byla ještě tma. A v neznámém terénu začali vzájemně proplétat a vznikl zmatek, především při velení. Nicméně vojsko postupovalo. Krátce po sedmé začalo svítat. Jenomže nad prostorem bitvy se válela hustá mla a z ní se najednou předtelnicí vynořilo postující čelo celé ruské dochturovovy armády, která musela kvůli terénu zvolit okliku. Ruský velitel okamžitě poslal do boje brigádu generálmajora Luise, ta vnikla, to byl Angličan, který pracoval pro Rusy. Ta vnikla mezi domitelnice a přinutila od půlnoci zdorující Francouze vesnici vyklidit. Generálové hodlali v postupu pokračovat. Ale odvolení dostali příkaz držet se původního plánu a vytvořit celistvou linii. Velmi útočně naladěný generál Dochturov by rád útočil, ale uvědomil si, že stále ještě nedorazily kolony generálů Přibyševského a Langerona. Proč? Ty nevěděli? To nevěděli, Teď. ale my to nesíš víme. Na víně byla opět rakouská nedisciplinovanost. Tyto dvě kolony se zdržely proto, že je na celou hodinu zdržela kolona knížete Lichtensteina, která jim skřížila cestu při svém zrychleném přesunu do sektoru mezi vesnicí Blažovice a císařskou silnicí. Od Křenovic měla vyrazit další kolona podmaršálka Kolovrata. Jenomže tu zadržel velitel spojeneckých sil Kutuzov, protože viděl zmatky a nechtěl je ještě zvyšovat tím, že tam pustí celou velkou vojenskou kolonu Kolovrata. Jak jsem říkal, tato bitva se odehrávala na několika místech, především u vesnic, které sloužily jako přirozené obrané, ale i útočné valy. Bitva začala u Telnice, ale ještě tam neskončila. Nyní se podívám, jak tam to střetnutí vypadalo. U Telnice, ale i u další vsi Sokolnice zatím bojovaly jednotky osamoceného generála Regranda a byly dost tísněny. V 6 hodin ráno opustili tábořiště v Rajhradu pěší divize Frajentova a dízní divize Bursierova, a měli za úkol posílit Legranda u Telnice, tedy francouzi. Jen chvíli, než dorazily tyto jednotky do vesnice Telnice, to bylo již 8 hodin ráno, dorazil k veliteli těchto jednotek maršálu Devoutovi posel s naléhavou žádostí o podporu pěchoty za Telnicí. Do boje rovnou z pochodu byla proto odeslána Jüdletova brigáda která zaútočila na ves. Francouzi tak získali značnou převahu a rusové začali kolísat. Po bodákovém útoku této brigády se ruská obrana zhroutila a ruští pěšáci začali utíkat. Byli však zastaveni veliteli a posláni zpět na bojiště a když k telnici dorazila jednotka rakouských husarů z hesen homburského pluku a dorazili i pěší ruské posily, byli opět francouzi Vytlačený z bojiště před vcí. Utekli mezi domy ve vesnici a snažili se zde opevnit. Ruský generál Dochturov pak řadil svou pěchotu k dalšímu frontálnímu útoku na bojiště, na bojišti mezi Telnicí a Sokolnicemi, když tu se náhle v stále husté mlze rozpoutala přestřelka. Ruský pěšáci se po sobě překvapeně dívali a ani velitelé z toho nebyli moudří. Střelba se totiž ozývala z míst, kde žádné ruské ani v jednotky být neměly a taky nebyly. Viníkem byla právě ona hustá mlha a v ní si totiž spletli francouzi vlastní jednotky s nepřítelem a zahájili na ní palbu, což ona napadená jednotka opětovala, protože si myslí, že stříle na nepřítele v té mlze. A tak na sebe dost dlouhou dobu stříleli pěšáci ze 108 a 26. pěšího pluku francouzské armády. A právě tohoto zmatku využil generál Dochturov a po útoku opět telnici obsadil. Jenomže utíkající francouzi, když utekli z té vesnice, nezačali bezlavě utíkat. Generál Legrand raději před přesilou své jednotky spořádaně stáhl za Zlatý potok, kde okamžitě vytvořil novou obranou linii. Další poměrně velké střetnutí se odehrálo u vsi Sokolnice. Tam od Rana směřovala kolona generála Langerona, na kterou, se kterou měla postupovat kamenského brigáda, ale ta se pozdržela oproti plánu. I tak měl Langeron, Langeron k dispozici přes 7000 vojáků. Opět byl to, Langeron byl francouz, ale v ruských službách. Tam to bylo prodivné. Ruský velitel viděl, že ve vesnici nejsou příliš silné francouzské jednotky. Nicméně nechtěl útok uspěchat a čekal, až se ukáže na jeho pravém křídle Přibyševského kolona, to byl Polák, na rozdíl na, na, zase na vysvětlenou, s deseti tisíci muži, ale hlavně Přibyševský měl třicet děl, se kterými právě sestupoval z prateckého návrší. Lanžerom měl taky třicet děl, a než k němu dorazila posala, nechali rozmístit, zaměřit a děla okamžitě zahájila palbu. Jakmile posily dorazili a začali zaujímat bojové postavení, vyrazil Langeron do útoku na Sokolnice a třetí kolona současně udržela do prostoru Sokolnického zámku. Celý tento poměr rozsáhlý prostor bránil pouze lehký pluk a francouzi byli zakrátko přinuceni ustoupit až za svéhy, na, za západním okrajem si A tady na lehký pluk zautočili rakouští pěšáci a odehrávali se zde poměrně dlouho vážné srážky a boje. Francouzský otvor byl kolem desáté hodiny zlomen a zdálo se, že ruské jednotky prorazí francouzskou obranu. A to nemohl Napoleon připustit. Udělalo by mu to velkou díru do jeho plánu. A proto poslal do tohoto prostoru celou frientovou bivizi Jejíž vojáci museli celé dva kilometry běžet, aby se tam dostali včas. A okamžitě, bez jakéhokoliv vydýchání a oddechu, vtrhli na bojiště a po tuhém boji vytlačili nepřítele, tedy Rusy, zpět až do Sokolnice a jejich okolí. V tuto chvíli nastal velice tuhý boj o vesnici. Byl to boj o každý dům. O každý statek a dokonce i každou zítku. A v tomto boji byli ruští vojáci lepší. A začali získávat převahu. A proto Napoleon vyslal do Sokolnice další dva půlky. A boj se tak vyrovnal. Trval ten boj v těch Sokolnicích, nebo v té Sokolnici, až do poledne. Pak se francouzská pěchota, krytá dvěma divizemi kavalérie, stáhla směrem k Otmarovu. To je další vesnice. Rusům tak zůstali v rukou si telnice i sokolnice a to bylo přesně to, co Napoleon chtěl, aby mohl snadněji provést operaci kleští, protože ty posádky, které tam museli nechat, jak v telnici a sokolnici, chyběly potom, nebo ty armády, chyběly potom tam, kde Napoleon hodlal ty kleště uzavírat. Ale o tom, jak i nadále probíhala Slavná bitva u Slavkova si povíme opět až za týden.